Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu Události Luďka Staňka. Společně s nově zvoleným prezidentem Petrem Pavlem poputuje na Pražský hrad jeho tým a nahradí tam dosavadní experty prezidenta Zemana, kteří se nyní vrátí k vykrádání hrobů a vydírání samoživitelek. Jiří Ovčáčka má nahradit Pavlova mluvčí Markéta Řeháková, která na sebe strhla pozornost, když si vyhlašování výsledků v Pavlově štábu spletla s open micem a rozjela bizarnější představení než na karaoke ve 3 ráno. Pavel se však své tiskové mluvčí rázně zastal s tím, že to bylo adekvátní rozjařené atmosféře pramenící z jejich vítězství. Zda bude tato neposedná dívčina koulí u Pavlovy prezidentské nohy, jsem poslal zanalyzovat našeho speciálního cinklého korespondenta Dominika Dabrovského. Ach jo, všude zase akorát skepse. Přitom je Pavlův výběr Markéty Řehákové jako své mluvčí naprosto brilantní tah, ze kterého pro něj neplyne nic než samé výhody. Ten věčný řád a klid prostě občas potřebuje rozstřelit nějakou zábavnou akcí. A tak jako kdysi měli obyvatelé Pražského hradu dvorní šašky, Petr Pavel bude mít Markétu Řehákovou. Dle mých informací se právě učí žonglovat z dildy pro případ, že by na státní návštěvu dorazil německý prezident a bylo by potřeba trošku rozčísnout atmosféru. Mimo to za její volební vystoupení ji kritizují neúplně podstatní lidé. Já si myslím, že to kritizují lidé, kteří nikdy nevyhráli prezidentské volby. Ano, tihle lůzeři. Víte, co je za odpad lidi, co nikdy nevyhráli prezidentské volby? To jste třeba vy, nebo já, nebo Andrej Babiš. S touhle sebrankou není radno se tahat a Markéta má naprostou pravdu, že si z jejich naší kritiky nic nedělá. Stejně jako já si nic nedělám ze všech těch komentářů o tom, proč nečumím do kamery od lidí, kteří nikdy neotevřeli pivko okem. Za to stát se velikánem se hold platí oběti. A navíc, co tak hrozného ten večer ve volebním štábu Řeháková řehákovala? Vítám vás ve Fórum Karlín při ohlášení výsledků prezidentské volby 2023. Trefila jsem rok, že jo? Já vím. Já bych normálně řekla, vítám vás na konferenci. Generála ve výslužbě. A také bývalého šéfa vojenského výboru NATO, jen tak pro forma. Za to, pojď na to, jen tak pro formát. Vždyť to je úplně v pohodě. Nová hradní mluvčí je prostě taková ožralá maturantka, co vykesrovala sekuriťáky a prodrala se k mikrofonu. Libové a lidové. Tohle se Pavlovi přesně bude hodit. On je tím svým distingovaným vystupováním připravený na návštěvy většiny státníků. Ale co až se objeví? Třeba taková finská premiérka a někdo ji bude muset sehnat extošky. Koho pro ně pošlou? Koláře s Vitovskou, kde pak na takové akce potřebuješ party mluvčí, jako je Markéta Řeháková. Pojďme si to hezky užít. Teď jsme měli hradní kancelář v rukou party obstarožních mafošů, co si z toho dělali něco mezi zastavárnou, řeznictvím a pobočkou Huawei. Teď tam máme Markétu, která ve španělském sále uspořádá příští Sensation White. A dámy a pánové, to je všechno. Odebírejte tenhle pořad a bude líp. Nemusíte vsázet 1000 korun, nic vám neslibuju, že vyhrajete, ale když to budete odebírat, prostě bude líp. Budete se mít líp, věřte mi. Taky nám můžete něco zaškrtnout a něco vám poslat malý, když se vám bude chtít. Nebo sledovat naše předchozí videa, které jsou furt vlastně zadarmo. To je pro vás. Jsme lepší než Babiš. No, zhasni, ať zbytečně nesvítíme.